asistenta i hlavního rozhodčího. Aleš Besta si ještě za protesty vysloužil žlutou kartu. Předcházející akce byla ale jenom potvrzením toho, že když jsou v týmu hráči schopní dobře rozehrávat standardní situace, volné přímé kopy, rohové kopy, tak je to pochopitelně vždycky trošku rebus pro defenzivu soupeře a už po několikáté přišlo nebezpečí z hůry před Beláně. Marek Incel má krvavý šrám, takže se bude ošetřovat. No krve na čele Marka Kincla dostala dost. To byla Libora Kovaříka se čtvrtým sudím Jaroslavem Bílkem. To bude asi práce pro Ondru Lípu, aby posledně zjistil, o co přesně jde. Zřejmě jde o lavičku Bohemians. A Luboš Urban, ten ne, jiný muž z lavičky, dostane červenou kartu. Abych z toho nejsem dvakrát moudrý, kdo přesně je vykázán, tak nakonec. Předám slovo Ondrovi, který je blíž celé téhleté roztržce. Tak celá situace vypadá tak, že Marek Kincel dostal červenou kartu na základě toho, že nadával vulgárně rozhodčím a čtvrtý rozhodčí to nahlásil hlavnímu sudímu Kovaříkovi. Marek Kincel si stěžoval na to, že byl zraněn na hlavě, má krvavé zranění, kterému ještě lékaři ošetřují, a na základě toho si neodpustil pár vulgárních nadávek směrem k rozhodčím. Bylo to už v zámezí, ale čtvrtý rozhodčí to nahlásil sudímu Kovaříkovi a ten na základě toho pravděpodobně podle všeho vytáhl červenou kartu. Nestává se to často, aby hráč byl vyloučen po té, co je ošetřován za postranní čarou. Tak to bude velké oslabení pro domácí. A jak to tak vypadá, tak možná, že vykázání na tribunu se dočkal i Luboš Urban. Je to hodně zmatků a emocí na lavičce Bohemians. Pravda je, že Marek Kincel měl velmi nepříjemné zranění, hodně krve, z rozpárané kůže na hlavě. Na druhou stranu moc si nepomohl tím, že verbálně atakoval sudí. A teď budou muset jeho spoluhráči hrát v deseti. No a hlavně těžko nahradíte Kincla v těch soubojích ze stopéry, v tom atakování těch obránců a soubojích při standardních situacích. Bude to teďka daleko těžší, samozřejmě. Takhle byli pod tlakem hráči Bohemians a asi to bude ještě více. Já se dokážu přijít do situace hráče, který je takhle zraněný po zákroku, který měl být podle jeho názoru odpískán a měl být potrestán soupeř, ale pořád tam musí být nějaký limit toho, co si můžu dovolit směrem k sudím, potažmo proti hráčům. Spíš to hrát zezadu a vyvážet míče a s minima vytěžit maximum. No, pak si myslím, že to utkání dostalo úplně jiný ráz. Náš hráč zraněný, do toho zasáhne pomezní vyloučení, hru, já říkám, hrubě ovlivnil, do toho já jsem vyloučený, no najednou je to těžká fraška, ale myslím si, že to derby mělo náboj a že se na co dalo koukat. Děkuju. Jenom krátké vyjádření k vyloučení. Sledoval jste tu situaci? Nebudu to komentovat, já myslím, že tady rozhodčích je dost na to, aby si tyhle věci ohlídali, takže určitě by si těžko něco vymýšleli, že by jen tak červenou kartu pro nic za nic nedal.
Pánové, díky.